Citron! Konečně mám pro vás novej challenge. No, novej. Další challenge. Je to citronový challenge. Budeme jíst citron. Protože citron je co? Citron je zdravý. Jenže, ho dělám sám. A vy jste zvyklí, že tady je většinou aspoň, že tady jsou většinou aspoň dva lidi. To znamená, že byste přišli o to, o ten jeden citron. Že by tady byl jenom jeden a ne dva. To znamená, že já budu jíst dva citrony. Zázračným kouzlem jsem během žádná celá 0,1 vteřiny dokázal nakrét citron na 8 částí, 8 čtvrtin, to znamená 2 citrony. A bude to kyselý. Můžeme to zkusit sníst. Pecka. Těhle má sníst 8, jo? První citron za mnou. Je to celkem v pohodě. Je to dobrý. Je to sladký, není to kyselý. Jdem na druhý citron. Co myslíte? Byl to snažší, než jsem si myslel. Ne. Stálo to za hovno. Fuj, je to kyselý jak svině. Ale asi je hodně zdravý. Jestli chcete vidět další challenge, a já si myslím, že byste mohli chtít. Chceš vidět další challenge? Ty to chceš vidět. A ty chceš dát like na tohle video. A ty chceš dát i odběr. Jo, ty chceš. Moc to chceš. Asi ze mě mluví vitamíny. Chci vám poděkovat, že jste se na to koukli. Pokud se vám to teda líbilo, anebo byste byli rádi, kdybyste viděli další challenge.
tak se můžete podívat na Facebook na Steak Studio, tam je to dole, v popisku videa, a nebo na stránku Rybé kámošné žrádlo, to je taky v popisku videa, ale hned nahoře v tom popisku, jo. Děkuju, že jste se koukli a čau.